počítače, televize. A naše město, město Otrokovice, se rozhodlo rozhýbat tyto děti a vytvořili jim ty základní pohybové předpoklady pro to, aby potom mohli navštěvovat jednotlivé oddíly, kluby a sportovat. Je to ojedinělý projekt v celé České republice, protože zatím, pokud máme informace, neprobíhá na žádné ze základních škol, tak jako v Otrokovici. Účastní se ho všechny školy a hlavně, co je důležité, děti každý den, aspoň minimálně tu hodinu, sportují. Čili kromě povinné tělesné výchovy, dvou hodin týdně, mají ještě o další hodinu tělesné výchovy navíc. Otrokovice již v roce 2012 v jeho závěru spustilo unikátní projekt Zdravý pohyb do škol, v rámci kterého dvakrát ročně organizuje společné soutěžení žáků všech tří otrokovických základních škol. Tentokrát jde o pololetní řádění a opět se zde sešly základní škola Trávníky, Mánesova i Tomáše Garrigua Masaryka. Toto soutěžení je výjimečné v tom, že je to vlastně představení celého projektu rodičům, široké veřejnosti. Je to ukázkou toho, jak děti jsou šikovné, když jsou dobře vedeny pod vedením trenérů. Je to úžasné něco takového pořádat pro děti, aby neseděli pořád doma a hýbali se. Je to výborný. Schvaluju to. Děkuji.
No, líbí se mi to, děti sportují a to je dobře v téhle době. Nesedí u počítače, nehrají si a něco dělají pro sebe. Výborná věc, protože mně se líbí, že děti nesedí doma u počítačů nebo u televizí a hýbou se, takže samozřejmě velmi kladná, pozitivní věc.
myslím si, že je škoda, že takových akcí je málo, že by jich mělo být víc, aby se ty děti z těch škol tady spolu potkávali a závodili spolu. Já se můžu zeptat zatím Michaláče. Lukáš, já tady mám za TGMku 172 cm. Takže to je zatím rekord. My tu máme 176 na krávních táhách. Krásně. 173. Skočila 173. Tak, to je krásný výkon na děvče. Jak to, že skáče tak daleko? Takhle sportovně nám dává od malička, chodí do gymnastiky, takže Ježíkom. Tak já jsem určitě rád, že něco takového probíhá v městě Otrokovice, je to určitě ojedinělý projekt a my s kolegou z práce nebo i s kolegyní vlastně vidíme ten progres těch dětí, takže do budoucna určitě velký příslib pro otrokovický sport. Thank you.
Když se ty děti naučí sportovat mládí, tak je velký předpoklad, že jim to vydrží do pozdějších let a doufáme, že budou sportovat potom celý život. Myslíte, že podobná akce dokáže v některých talentech probudit právě to, že se potom budou sportu věnovat vrcholově? No určitě ano, je potřeba si to vyzkoušet. Pokud si to člověk ani nevyzkouší, tak nemá vlastně šanci uvažovat o tom, že by se třeba sportu věnoval nějak hlouběji a vrcholově. Když tu šanci dostane, zalíbí se mu to, tak potom není problém to dávat tomu tréninku hodně a někam to dotáhnout. Určitě jsem podobné akce navštívili v zahraničí a je dobře, že to běží i u nás. Rozhodně nejsem natolik fundovaný nebo v obraze, abych to nějakým způsobem srovnával, jestli třeba děti na základních školách v Americe nebo v Německu sportují víc než u nás. Řekl bych, že obecně, hlavně u té starší populace, tam se sportu věnuje mnohem více lidí než u nás a jenom dobře, že tyhle ty akce jsou u nás lidi ochotní pořádat a účastnit se jich a je potom předpoklad, že i u nás ta starší populace bude taky sportovat víc. Připravený pozor, start! A připravený pozor, připravený pozor, start! Pozor, start! Od našich patronů. Hezky, vidíš, vidíš,
krkou opravdu umí. To není na cíl, to je na délku. Tam to zpravdu ta mohlička, ale tak ještě jeden bod. A pout, a můžeme začít. Pořádně švihnem tou rukou. A to už je daleko lepší. Půlroční snažení na každé.